Tak, milí bratři, milé sestry, drazí přátelé, já jsem rád, že jsme se tady dneska znovu mohli sejít a znovu pod vedením Pána Ježíše a studovat slova, která k nám pronesl a začít se do knihy, která byla aktuální před 2000 let, ale je aktuální úplně stejně i dnes. Tohle zamyšlení vznikalo trošku za takových divokých okolností. Když jsem měl mít posledně kázání podle rozpisu, tak jsem omarodil. Přehodili jsme si to s taťkou, taťka měl kázání místo mě a já jsem mu slíbil, že další kázání si zase vezmu já místo taťky. No ale to další kázání místo taťky mělo být právě uplynulou sobotu a to jsem byl pryč jak v Turecku, tak budu rád, že vám můžu posloužit Božím slovem právě dneska. Tohle kázání nebo tohle zamyšlení spíš vznikalo právě v Turecku minulý týden. Každý večer jsem si tak sedl k bazénu s počítačem a s Biblií, až teplota spadla na nějakých třeba příjemných 35 stupňů ve stínu. Ale snažil jsem se vnímat to, co mi Pan Ježíš říká a co mým prostřednictvím chce předat i vám. Původně jsem měl vybraný úplně jiný verše. Měl jsem připravený kázání na ten původní termín. Měl jsem jiný verše, na kterýma jsem se chtěl zamyslet, ale jak už to bývá, tak všechno je jinak. Já už jsem to kdysi tady říkal, že když mám připravený nějaké zamyšlení a neuskuteční se, tak já už to zamyšlení potom nemám. Už jako připravuju zase nový. No a teďka stojím teda před otázkou a budu rád, když si ji tak jako nějak pro sebe položíte. Jestli jste rádi, když vás lidi mají rádi, nebo jste radši, když vás lidi nenávidí. A nebo je to ještě třetí možnost, samozřejmě, že je vám to úplně jedno a ať si říká, kdo chce, co chce. Ale já doufám, že právě ta varianta třetí možnosti tak nějak u nikoho moc nehrozí, protože je třeba brát v potaz fakt, že tady na tomto světě právě děláme reklamu Ježíši Kristu. Musíme dbát na to, jak nás lidé vidí. Teďka se v podstatě zeptal, jestli je tady nějaký psychopat. Tak, ano. Jako není úplně nutný samozřejmě se zavděčit všem, to ani nejde, ale minimálně bychom měli hledět na to, jaký je náš obraz v očích lidí. A to v očích našich spolubratří a spolusester, prostě celé společnosti. Možná už teďka víte, kam směřuji. Budu číst z Janova evangelia, 15. verš, 15. kapitola, 18. až 25. verš. Jan 15, 18 až 25. Jestliže vás svět nenávidí, vězte, že mne nenáviděl dříve než vás. Kdybyste byli ze světa, svět by miloval to, co je jeho. Že však nejste ze světa, ale já jsem si vás ze světa vybral, proto vás svět nenávidí. Pamatujte na slovo, které jsem vám řekl. Otrok není větší než jeho pán. Jestliže pronásledovali mne, budou i vás pronásledovat. Jestliže zachovali mé slovo, i vaše zachovají. Ale to všechno vám učiní kvůli mému jménu, protože neznají toho, který mne poslal. Kdybych nepřišel a nepromluvil k ním, neměli bych hřích. Nyní však pro svůj hřích nemají výmluvu. Kdo mne nenávidí, nenávidí i mého otce. Kdybych byl mezi nimi a neučinil skutky, které neučinil nikdo jiný, neměli by hřích. Ale nyní viděli a mají v nenávisti jak mne, tak mého otce. To proto, aby se naplnilo slovo, které je napsáno v jejich zákoně. Nenáviděli mě bez příčiny. Po přečtení těchto slov mě první věc napadla, jestli tady, když mě okolí má rádo, teda, jestli to není vyloženě špatně. Já teda aspoň doufám, že mě jako moje okolí má rádo. Je tu někdo, kdo by mě neměl rád, nebo? Je tedy špatně, když nás naše okolí má rádo? Já jsem přesvědčený, nebo jsem si 100% jistý, že samozřejmě, že ne. Jsem přesvědčený, že je to dokonce dobře, když nás naše okolí má rádo. Ale neměli bychom my sami na to hledět jako na první. Není ani nutné být za každou cenu v opozici. Ono úplně stačí následovat Ježíše Krista.
A hned první slovo v té části, kterou jsem četl, je slovíčko jestliže. Tam nikde není žádný rozkaz, žádné upozornění, že by lidi kolem nás měli nějakým způsobem nenávidět nebo nemít rádi. Ono je taky důležité, proč by nás kdokoliv z našeho okolí měl nenávidět. Řeknu vám jeden příklad ze života. Už jsem ho tady několikrát říkal. Když jsem kolem té 20 jezdil na výjezdy s tvrdým jádrem přerovských fanoušků, tak jsme se s některými lidmi nenáviděli z toho důvodu, že ten fandil tomu a já někomu jinému. Možná se tomu někomu z vás může zdát jako taková hloupost, ale mohu vás ujistit, že fanouškovská nenávist je ta největší nenávist na světě. Je to nenávist, která opravdu nezná hranice a pro kterou jsou lidé schopní nejenom druhému ublížit, ale i druhého zabít. Ale verše, o kterých čteme, nemluví o žádné nenávisti, kterou tak nějak produkuje člověk. Mluví o nenávisti, která pramení z lásky a z faktu, že chce následovat Ježíše a naslouchat Ježíši. Možná si někdo z vás řekne, že to všechno už je historie. A pokud se to děje v současnosti, tak někde jako daleko od České republiky, spíše někde v té vzdálenější Asii, ono je to svým způsobem i pravda. Když čteme příběhy křesťanů z Dálného východu, tak uvidíme opravdové hrůzy. Pronásledování a vyvražďování celých rodin. Ale co ti lidi dělají špatně? Proč jsou vůbec pronásledováni? Zběsilost ďábla nabírá na obrátkách, protože Satan ví, že nemá moc času. Potřebuje zlomit tu hrstku, která zůstala věrná Kristu. Co ti lidé dělali? No přece věřili v Ježíše Krista. Věřili tomu, že Ježíš Kristus již brzy přijde. Měli úzký vztah se svým stvořitelem a spasitelem. Samozřejmě, spousta těchto lidí pod tíhou mučení, ať už psychického nebo fyzického, svůj vztah s Bohem popřela. Není se čemu divit. Mnohé středověké a starověké způsoby mučení jsou i dnes natolik drastické, že se o nich i těžce mluví. Natahování na kolo, čtvrcení zaživa. Že jste o tom už někdy slyšeli? No samozřejmě. I třeba prorok Izajáš byl takhle usmrcen. A proč? No protože následoval Ježíše Krista. Jeho smrt posloužila nám všem, abychom si mohli číst slova, které například Martinu Lutherovi přišla jako naprosto fantastická. Že když je poprvé četl, nemohl uvěřit, cože se to vlastně v té Bibli píše. Co to je vůbec za knihu? Mimochodem, Martin Luther četl Bibli poprvé až v průběhu hlubokého studia teologického semináře a dostala se mu do rukou v podstatě náhodou. A slova proroka Izajáše mu přišla natolik fantastická, že se od četby prostě nemohl odtrhnout. Nevím, jestli tušíte, jak to na těch seminářích zhruba probíhalo. Ale v podstatě celý den byl kompletně naplněný a student, který studoval tyhle semináře, měl na sebe čas pouze v noci. A ten mohl využít, jak chtěl. Zatímco všichni ostatní spali, Martin Luther chodil do knihovny a několik nocí nespal vůbec. Měl obrovskou touhu. Jak dopadl? Celý život žil v pronásledování. A nebýt saského kurfiřta, tak zřejmě Luther ani nepřežije. A proč taková nenávist? Protože Luther měl touhu následovat Krista. A jak je psáno, Krista nenáviděli mnohem dřív. A teď mě napadá taková otázka. Od kdy vlastně nenáviděli Krista? Tyhle slova vlastně už jsem četl po několikáté a vždy se mi vybaví šílené scenérie Jeruzaléma a vršku Golgota. Mám za to, že ta nenávist ke Kristu je daleko letitější a že ji tak nějak jako už založil v nebi Lucifer. Nositel světla, který se však zpronevěřil svému jménu a roznášel tmu. A co se teda Luciferovi vlastně nelíbilo? No, zase jsme u toho jednoho. Byla to láska. Boží láska. To je vždycky kámen úrazu. Kdo má můj WhatsApp, tak tam mám jedny slova, která kdysi pronesl Karel Kryl. Ta slova jsou: největším zločinem je hlásati lásku. Ježíš Kristus hlásal lásku, projevoval lásku a jeho nejkrásnější a největší stvoření, Lucifer, ho nejen opustilo, ale zosnovalo tak šílené věci, na základě kterých prostřednictvím lidí stvořitel a spasitel umírá strašnou a potupnou smrtí. Ale prapůvod těchto strastí je již v nebi. Ale vraťme se zpět k veršům. V těchto prvních verších se píše, že svět nenáviděl Krista dříve než jeho proroky. Adam s Evou patřili celé Hospodinu. Měli s ním krásné a úžasné společenství.
Pak se však vše zvrtlo. V momentě, kdy si Adam s Evou vybrali hřích a byli vykázáni z rajské zahrady do světa, tak se nenávist vůči Kristu rozbujela do tak strašných rozměrů, které vidíme dodnes. V naší historii máme spoustu známých, méně známých, ale i neznámých lidí, kteří byli pronásledováni, protože prostě hlásali lásku. A pak zde máme ještě jeden typ lidí. Jejich tužba je pevně založená na tom, aby byli pronásledováni. Že jste o tím nikdy neslyšeli? Je to zvláštní typ lidí a já jsem o nich už jako několikrát četl. V životě jsem se s nikým asi zřejmě nesetkal, si myslím, ale několikrát už jsem od nich četl. Zprvu jsem tomu skoro nemohl věřit. Jsou to lidé, kteří si vyloženě zakládají na tom, aby byli pronásledováni. A dokonce podle míry soužení a pronásledování hodnotí, jak moc kvalitními křesťany jsou. Laicky řečeno, podle nich, kdo není pronásledován, nebo alespoň jako malinko perzekuován, tak vlastně není křesťanem. Vždyť podle toho, co jsme i my četli, tak křesťan je přece jako se vyznačuje tím, že je pronásledován. A tak tito lidé dělají všemožné věci, jenom aby mohli být právě pronásledováni. A taky místo toho, aby hlásali lásku Boží, tak se snaží být co nejvíc v opozici proti všemu a proti všem. Když jsem četl nějakou knížku od Ellen Whiteové. Já nejsem žádný velký whiteolog, takže já prostě si název té knihy nepamatuju. Ale psalo se tam, že právě bychom neměli dělat vše proto, abychom byli pronásledováni, protože potom se situace obrátí v to, že půjde z naší strany o už jakési naschvály. Jako příklad udala situaci, která se perfektně hodí i do dnešní doby. Nevím, jestli to víte, ale vím, že někteří jako určitě 100% jo. Na vesnicích existuje takzvaný nedělní klid. V tomto klidu je zakázáno celou tu neděli dělat práce, které by mohly rušit sousedy. Například řezání na cirkulárce. Nic z toho se v neděli nesmí dělat. A lidé, o kterých se bavíme, právě dělají to, že v neděli vstanou co nejdříve ráno, vezmou sekačku nebo cirkulárku, protože v sobotu přece nepracují, tak to musí udělat v neděli. Jenže tihle lidé už z těchto naschválů udělali jakýsi kult opozice. Mohou přece na té cirkulárce posekat třeba v pondělí, v úterý nebo jakýkoliv jiný den v týdnu. Ale ne, je potřeba zrovna tohle prostě udělat v neděli. Ale tohle není ten projev, který bychom my měli mít. Dovedete si představit, jak tito lidé potom budou působit na ostatní a kázat a hlásat lásku? Jde jim vlastně o Boží slovo, nebo jim jde o to prostě jenom být v opozici? Vždycky je vše potřeba směřovat k tomu, abychom si připravili půdu pro hlásání Božího slova a zároveň nepřekračovali zákon. Ostatně je jistě spousta kvalitních křesťanů, kteří nikdy pronásledováni nebyli. A zároveň nepopírají verše v této stati, o které jsme si četli. Naším cílem totiž není, abychom byli co nejvíce týráni, ale abychom co nejvíce hlásali Boží slovo. A jedním z důsledků může být i právě to pronásledování, ale taky nemusí. Spousta lidí si bude klepat na čelo, to samozřejmě ano. Ale garantuji vám, že i u těchto lidí bude hlodat červíček Ducha Svatého. Pokud nechají tito lidé Ducha Svatého jednat, tak je ve finále jedno, jestli jsme byli, nebo jsme pronásledováni, nebo nejsme pronásledováni. Ostatně je psáno, že všichni jsme zhřešili a jsme daleko od Boží slávy. Ať jde o papeže, nebo posledního člověka na pracáku. Bible nerozlišuje. Ježíš Kristus prostřednictvím Bible říká, že všichni lidé zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. Apoštol Petr zhřešil několikrát, 100krát, 1000krát, možná milionkrát. A přesto nakonec zemřel při pronásledování. Apoštol Jan zhřešil 1000krát a stejně byl nakonec za trest, že hlásal lásku, uvržen na ostrov Patmos. Pustý ostrov, který byl stejně pustý jako nehostinný. I tohle jsou poměrně velká muka. A přesto Jan během svého života hřeší. Míra pronásledování z nás nedělá lepší nebo horší křesťany. Pán Ježíš říká, že nejsme z tohoto světa. Já bych se tady tak jako nějak chtěl zeptat, narodil se tady někdo jinde, než tady na tomto světě? Asi ne. Já 100% ne, já jsem se narodil tady kousek v porodnici v Přerově. Fyzicky jsme samozřejmě z tohoto světa.
ale duchovně musíme být v ráji. Pokud však stojíme na straně Hospodina, tak jsme v ráji. Říká nám to sám Ježíš Kristus. Ježíš nás vyvolil si z tohoto světa. Tedy pokud stojíme na straně Ježíše Krista a i přesto, že můžeme zemřít, tak i přesto budeme žít. Ježíš Kristus nám dal 10, ale není to o tom číst ho a dělat si fajtky, že jsme všechno splnili. Jak máme žít 10, nám ukázal svým životem právě Ježíš Kristus. A že ho nejsme schopni dodržovat, je důsledkem nepřeberného hříchu na naší zemi, který jsme sem pod vlivem Lucifera zatáhli my lidé. My Češi máme úžasnou možnost a úžasné požehnání, řekl bych přímo z nebe. Víte v čem? Máme totiž kralický překlad Bible. Kralický překlad je přeložen z originálu a je dodnes jedním z nejlepších překladů světa. Netvrdí to Skopalík, tvrdí to opravdu renomovaní historikové. Ti dokonce tvrdí, že Češi vlastní skutečný klenot a tím je právě Bible kralická. Ne všechny národy mají takhle skvělé překlady. Vlastně skoro žádné národy ho nemají. Většina překladů totiž přichází z latiny. Překládá se z latiny. My Češi máme klenot v tom, že Bible kralická byla přeložená z originálních jazyků řečtiny a hebrejštiny. Právě při přípravě tohoto zamyšlení jsem Bibli kralickou několikrát otevřel. Chvíli jsem přemýšlel nad slovy, že otrok není větší než jeho pán. Ona ta věta sama o sobě asi nějak extra nepotřebuje žádný výklad. Je nám to přeci jasný, že otrok vlastně nemá žádnou cenu a jeho jedinou cenou je ta, kterou mu právě stanoví jeho pán. Prostě to, co za otroka zaplatí, tak takovou cenu má tento otrok. To asi tak víme všichni. Co to dělá však v této stati, jako by to sem ani nepatřilo? Proč to tu vůbec je? Proč je tady něco, co všichni víme? Tady to má souvislost právě s chováním okolí k nám samotným. Můžeme tedy říci, že pokud pronásledovali pána, v tomto případě pána Ježíše, tak ho pronásledovali i s jeho majetkem. A také víme, že otrok je majetek svého pána. My jsme majetkem Ježíše Krista. A tudíž pokud budou pronásledovat pána Ježíše Krista, pokud ho budou pronásledovat i s celým jeho majetkem, budou ho tedy pronásledovat i s námi. Otrok, potažmo majetek pána, nemůže být ušetřen, když je pronásledován jeho pán. Abych dovysvětlil jednu situaci. Ono je to takové jako trošku krkolomné nazývat nás něčím majetkem. A není to myšleno ani tak, a nemyslel jsem to tím rozhodně tak, že majetek v tomto slova smyslu, v jakém bychom jej mohli znát z našich životů. Pro nás znamená majetek něco, s čím můžeme disponovat, přesouvat to z vlastní vůle z místa na místo, bez nějakého extra užitku. Ale být majetkem pána Ježíše znamená být kněžstvem královským. Být jedním z členů nejmocnějšího království ve vesmíru. Mít svobodnou vůli, kdykoliv svého pána opustit. Takový majetnický poměr potom znamená, že jsme svobodní lidé v Ježíši Kristu. Nicméně, když se vrátíme do Bible, tak situace není ani zdaleka tak zlá, jak by se mohlo zdát. Vysvítá nám světýlko na konci tunelu. Nebudou pouze ti, kteří pronásledují. Když dočteme do konce 20. verš, tak tam se píše, že budou i tací, kteří slova pána Ježíše, potažmo jeho učedníků, přijmou. Někdy se můžeme divit, o které lidi vůbec půjde. Jsou lidé, kteří jsou tak ohromeni Božím slovem, že na ně má okamžitou účinnost. Duch svatý pracuje tak, že slova Boží působí jako blesk z čistého nebe. Z doby nedávné jsme si již jistě jmenovali. Byl to Hus nebo Luther. Ale z Bible mě napadá jeden takový člověk, u kterého bychom to právě vůbec nečekali. Je to příběh ženy, která kolem sebe má všude samá římská božstva a samozřejmě o Ježíši slyšela jen hodně vzdáleně a hodně zkresleně, a to ještě přes 10 úst. Jde o manželku Piláta Ponského. Jak víme, Římané extra neuznávali Židy a už vůbec ne Ježíše Krista. Dá se poměrně s určitostí předpokládat, že manželka Piláta žila právě v takovémhle prostředí. Určitě viděla to, jak její manžel Pilát soudí Ježíše, o kterém jedni prohlašovali, že je Bohem, a druzí prohlašovali, že se za něj pouze vydává.
Mimochodem, i v římském právu byl zákon, podle kterého každý, kdo se vydával za kohokoliv z římských bohů, měl být postihován nejtvrdším trestem. Ale to, že se někdo považoval za boha Židů, na tom Římanům jako extra moc nefrčelo. Ostatně takových borců bylo v té době v Izraeli celá řada. Jeden zrovna v té chvíli sedí v kriminále. Barabáš se prohlásil za bohem seslaného a chtěl podnítit Židy k povstání proti Římu. Jsem přesvědčený, že Římané viděli v Ježíši pouze dalšího pomatence, kterých bylo povícero. Ale jako by se v této chvíli i malinko zastavil Pilát. Právě Pilátova manželka měla totiž v noci sen, ve kterém slyšela, že Ježíš Kristus je Bohem. A jen tohle stačilo, aby se postavila na stranu Hospodina. V té chvíli manželka ponského Piláta měla úžasně naběhnuto, ale její manžel ji v té chvíli prostě převálcoval. Manželka Piláta byla stále pod morálkou Říma. Nebylo lehké se z římských zvyklostí vymanit pro muže. Pro ženu to bylo ještě násobně složitější. A i přesto tato žena přinesla malý plamínek boží slávy mezi všechna božstva Říma. Samozřejmě vše skončí tragédií, ale boží moc měla na tuto ženu úžasný vliv. Jsem přesvědčený, že pod vlivem dalších událostí následujících dní hodně přemýšlela, protože přemýšlel také Pilát. A vlastně nejen Pilát, přemýšleli římští vojáci a celé židovské osazenstvo. Tato žena chtěla přijmout a zachovat slovo Boží, které k ní přišlo. A to ještě události takzvaně za oponou, kterou my nevidíme, byly hodně napjaté. Andělé byli na vážkách, možná poprvé a jedinkrát. Chtěli zachránit Ježíše Krista. Dělali proto všechno, možné i nemožné. Bůh Otec by svého syna také nejradši zachránil, ale nemohl. Na druhé straně stáli padlí andělé. Také v napětí sledovali, jak vše dopadne. Ti nutně potřebovali naopak, aby Ježíš na této zemi zhřešil. V této šílené atmosféře se odehrávaly poslední dny Ježíšova života. Ale proč to všechno? Člověk si říká, proč všechna ta nenávist tady na tomto světě? V dalších verších získáme odpověď. Protože neznají Boha. Tito lidé neznají Boha, respektive znají ho tak, jak jim byl představen. Znají ho tak, jak Boha znali Římané. Prostě nějaký prorok nebo pomatenec. Ještě bychom mohli slyšet, že je to možná nějaká energie, která to tady všechno řídí. Ale reálná postava, která má v rukou osud celého světa a že byl mezi lidmi, to snad vůbec ne. Co to je za Boha, který dopouští války a zabíjení? Tyto slova jsem slyšel. Připomíná vám to něco? Není to tenhle styl myšlení už poněkud dost starý? Konkrétně z období zhruba 1500 let před Kristem? Přesně takhle totiž přemýšlel faraon, když pouštěl z Egypta Hebreje. Tohle je váš Bůh? Bůh, který vraždí děti? Váš Bůh je vrahem dětí? Nepřemýšlejí dnes lidé naprosto stejně? Ale kde je problém? Ten problém je totiž u křesťanů, u nás. My představujeme Boha jako vraha dětí. My představujeme Boha jako někoho, který tu v podstatě zorganizoval křížové výpravy. Jsme to opět my, lidé, kteří představují Boha jako někoho, kdo si vybírá, řekněme, podle hodností. Když se podíváme na historii náboženství, které si říká křesťanství, tak vidíme středověk hrůzy. Vidíme zapálené hranice. Vidíme umučené a utírané lidi. Vidíme miliony a miliony mrtvých. A vše ve jménu Boha. Tohle přece lidi musí zákonitě odradit. Takového Boha nechtějí. A to je zcela pochopitelné. Já těmto lidem vždycky říkám, že když někdo půjde a ve jménu Skopalíka někoho zabije, je to vůle Skopalíka? Nebo je to čin Skopalíka? Samozřejmě, že není. Církve boží, jak si tihle lidé říkali, ukázali na Boha jako na despotu, vraha a uzurpátora. Ale opomenuli to hlavní. Opomenuli právě na lásku. Lásku a svobodu nahradili vražděním a útlakem. V pozadí již zůstávají křesťané, kteří ukazovali právě na boží lásku bez násilí. Často sami přišli o život. Je to pouze a jen na nás. Musíme však boží slovo založit na Bibli. Není nic více než to, co nám poslal Bůh. Není to Vajtová, není to Akvinský, není to ani papež.
Je to pouze a jen Ježíš Kristus, který je naším stvořitelem a spasitelem. Lidé neznají Otce, protože my jsme lidem Otce nepředstavili. Nepopírám, že situace je samozřejmě složitá. V době před komunismem se v naší zemi i pod vlivem jednoty bratrské hlásí k reformaci a ke křesťanství, k Bohu celkem 80% populace. Po období komunismu věří v Boha zhruba 25% populace. A to ještě spousta z těchto lidí věří v Boha jako v nějakou energii nebo jako v něco, co vlastně nemá žádný vliv na náš život. A znova jsme na začátku. My musíme Ježíše představit pravdivě a pokud možno v rámci svobody a nenásilně. Spousta lidí také říká, že vlastně je to ani moc nezajímá. Setkal jsem se s názorem, že lidé řeknou, že nevědí, že vlastně nic o sobotě. Ale přitom v Biblii je přesně sobota popsána. Pokud my to těm lidem neřekneme, tak máme stejný podíl na hříchu, jako mají tito lidé. Člověk bez poznání nemůže být souzen, respektive může být souzen pouze v rámci svého poznání. Ale jak má člověk to poznání získat, když ne od nás? Jakýkoliv člověk vždycky dá hodně na první pohled. Je důležité proto, co děláme, co říkáme. Martin Luther kdysi řekl větu: pokoj, pokud je to možné. Pravda za všech okolností. Ale jakou pravdu máme hlásat? Co to je ta pravda? Máme hlásat, že tráva je zelená? Nebo že, já nevím, po vakcíně na covid nám naroste roh na hlavě? Ne. Pokud je Hospodin při nás, tak musíme hlásat pravdu Ježíše Krista. Pravdu, kterou nám Kristus zjevil ve svém písmu. A písmo se vykládá opět pouze písmem, nikoliv lidmi. Když si do písma dosadíme své myšlenky, tak důsledkem svých myšlenek v písmu jsou boje, křížové výpravy a nenávist. A jak všichni víme, tak nenávist plodí zase pouze nenávist. Z nenávisti nikdy nevzejde láska. Johannes Kepler kdysi řekl, že jenom z člověka člověk se narodí. Stejné je to s pravdou a s láskou. Pouze pravda sebou nese další pravdu. Ale pravda je přece pouze v Biblii. V Božím slovu. Pokud tomu nevěříme, nejsme křesťany. A nejsme schopni dále nést tu pravdu. Víte, jaký je potom výsledek? No může být dvojí. Buď to nás svět bude milovat, ale Pán Ježíš jednou řekne, já vás neznám. A nebo nás svět bude nenávidět a navíc ještě poneseme špatné světlo. Budeme přímo zodpovědní za ty, které jsme oslovili a navedli špatným směrem. Budeme schopni žít s tímto svědomím? Budeme schopni žít s tím, že jsme lidi uvrhli do hříchu? Přitom stačí tak málo. Nechat za sebe mluvit lásku. Jedině pravda a láska dokáže znovu splodit pouze pravdu a lásku. A láska to je Ježíš Kristus. Když se podíváme na naši českou národní standardu, tak tam máme napsáno, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Když se podívám na internet, tak lidi, kteří vlastně hanlivě, vzhledem k této standardě, tak hanlivě nazývají pravdoláskaře. Dnes je lidem ušlechtilý cit lásky a pravdy naprosto k smíchu. Jak z toho ven? V knize Žalmů je několik veršů, které odkazují na skutečnost, že Ježíše Krista budou nesnášet bez příčiny. Ale jednu příčinu to stejně má. A sice to, že Ježíš Kristus hlásal lásku. A to se nenosí dnes, tím méně před 50 lety nebo v době starověku u Ježíše Krista. Nikdy nebyla láska a pravda in. A víte proč? Protože člověk si již dávno vybral nenávist a zlo. Člověk si místo lásky a pravdy v podobě Ježíše Krista vybral zlo a nenávist v podobě satana. Ale i dnes máme na výběr. Momentálně čtu perfektní knížku. Pokud někdo bude chtět půjčit, tak samozřejmě rád půjčím. Dostal jsem ji, ale četba jde pomalu. Ta kniha se jmenuje Jak potůček v jezeře. Pojednává o odchodu exulantů z Moravy, ale také z Čech, do Herrnhutu a Bad Hersdorfu. Ale proč to říkám? Proč to tady vytahuji? Tito exulanté byli také trnem v oku. Nemohli uctívat Hospodina, jak to měli po staletí ve zvyku. Odcházeli do 2 těchto jmenovaných oblastí ke knížeti Zinzendorfovi. Kníže Ludvík Zinzendorf je zpočátku přijímal protože je chtěl převést na luteránství. Tito potomci staré jednoty bratrské byli svědky spousty zázraků.
ale jenom proto, protože si stáli za svým. Jako příklad bych rád uvedl fakt, kdy si čeští hernhutští chtěli u knížete Zinzendorfa vymoci listinu, která bude obsahovat ustanovení staré jednoty bratrské. V té době to knížete takhle zrovna extra moc nezajímalo. Netajil se tím, že stará jednota bratrská ho nezajímá a také sám říkal, že o ní nic nechce vědět. Čechy ve Hernhutu to hodně trápilo. Nicméně i kníže uznal, že nějaká listina, nějaký spis, který bude mít závaznost pro obě strany, by zřejmě asi měl být. A tak na své cestě pro originální přepis Komenského sepsal ustanovující listinu, kde vypsal, co tito Češi v Hernhutu mohou a co nemohou. Jaké bylo překvapení všech, včetně knížete, když se tato listina naprosto shodovala s tím, co vyznávala stará jednota bratrská. A podobných zázraků byli Češi a Moravané svědky každou chvíli. Samozřejmě i v tomto společenství panovaly neshody. Stejně jako v každém jiném společenství křesťanů, ale Moravané a Češi je vždy řešili s Boží pomocí. Jenom taková perlička. Vždy vznikají neshody, když se sejdou lidé. Moravané ve Hernhutu to řešili tak, že se každou sobotu večer sešli se lidé mezi čtyřma očima a vše si vyříkali. Společně poté prosili Hospodina o odpuštění. Poté mohli opět zvěstovat světlo. Ale proč mluvím v této souvislosti o moravských bratřích? Situace se jich zdála bezvýchodná. Byli pronásledováni, jejich přepisy Bible byly páleny. Lidé tehdy nebyli movití jak dnes. Většinou se řešil jeden celek Bible na celou obec. Tedy každá rodina si pořídila jednu biblickou knihu, ale Hospodin se přesto těchto lidí nevzdal. Stále neměli peníze, ani v Hernhutu nezbohatli, ba právě naopak. I zde museli dřít bídu z nouzí, ale utíkali právě kvůli slovům pravdy a lásky. Já jsem si z těchto příběhů o moravských bratřích vzal to, že Hospodin se vždy postará. Nemusíme mít miliony, nemusíme mít dokonce ani korunu, ale pokud budeme žít a budeme toužit po svobodě vyznání, Pan Ježíš se o nás postará. I kdyby nás celý svět nenáviděl, jako když nenáviděli Baldenské, tak Pan Ježíš nás schová do jeskyní, kde nás nikde nikdo nenajde, i kdyby kolem nás procházeli 100krát. Nehledejme u Boha materiální výhody, hledejme duchovní výhody. Tyhle výhody nám Pán Ježíš vždycky dá. Moravští bratři museli utíkat přes známé stezky v lese a přesto, že tyto stezky byly obklopeny vojáky, tak se Pán Ježíš o své vyvolené postaral. Vojáci odcházeli každé ráno s nepořízenou domů. Moravští bratři byli vedeni cestou, kterou sami neznali. Ale vždy se znovu sešli v Hernhutu. Mimochodem Hernhut česky se řekne Ochranov. Všichni pronásledování se sešli znovu, když je Pán Ježíš dokázal skrýt pod křídly jako svá kuřátka. Ochranov se stal po Moravě novým ostrovem svobody křesťanství. Pronásledovaný boží lid mohl spočnout před další namáhavou cestou. Možná mnohem namáhavější, než byla cesta do Ochranova. Stáli na prázdném poli, neměli vůbec nic a museli zabezpečit rodinu, postavit dům a poté v častých případech i rodinu opustit a jít jako misionáři do zahraničí. Ale proč byli tak nenáviděni? Protože věrně zůstali s Ježíšem Kristem až do smrti. Hospodin se postaral. A postará se o každého z nás, ať už jsme pronásledováni nebo žijeme klidným životem v dostatku. Dnes je hodně v módě si stěžovat na vše kolem sebe. Tohle však je nekřesťanské jednání. Vždyť Hospodin neměl, kde by hlavu složil. My máme tolik věcí a stále je nám to málo. S takhle nepokorným srdcem je opravdu složité stát před Hospodinem a čekat, že v době pronásledování nám dá více. Hospodin nás velmi rád zahrne duchovními dary. Ale co má dělat, když my o ně nestojíme? My potřebujeme přece nutně ty dary materiální. Ale tohle nám Ježíš Kristus nemůže vnutit. Hospodin, který jel na oslátku do Jeruzaléma a proti němu my, kteří jezdíme na shromáždění v autech. Hospodin, který byl vděčný za to, že ač pronásledován mohl ještě jednou naposledy lidem povědět a ukázat na pravdu a lásku a proti němu my, kteří v pokoji a klidu a dostatku stále žádáme o více. Místo, abychom žádali život, jaký žil Ježíš Kristus, protože tenhle život znamená žít na věky, tak místo toho chceme zdejší nicotný život prožít v blahobytu
a s ničím se moc extra nemořit. Jestliže vás a nás však svět nenávidí, jestliže se cítíte jako ti poslední, vězte, že Hospodin nás všechny vidí. Drží nad námi ochrannou ruku a čeká do poslední chvíle, až se všichni zpamatujeme a budeme stát právě o to hodnotné, o ten život věčný. Nezachrání nás papež, nezachrání nás Whiteová, nezachrání nás skutky ani žádná charita, nezachrání nás dokonce ani ekologie. Zachrání nás pouze a jen Ježíš Kristus. Ale je poměrně dost možné, že se kvůli Kristu budeme muset zříct si světa. Zříct se světa neznamená pouze zříct se radovánek. Zříct se světa znamená, že na křižovatce se může objevit cedule, že doprava se jde za Kristem a doleva za svou dcerou nebo za svým synem. A potom to rozhodování pravdy a lásky bude opravdu složité. Pokud se dáme doprava, budou následovat dlouhé roky pro následování a soužení. Ale dojdeme do života věčného, kde nám Hospodin setře každou slzu z očí. Pokud se dáme doleva, tak budeme mít dostatek, možná pár let klid. Hospodin nás však o pár let později řekne, že nás nezná. A tak bych nám všem přál, abychom bez ohledu na svět stáli pevně za Hospodinem, abychom ho poznávali skrze Bibli a abychom do Bible nepřidávali nic, co tam není. A aby Bible byla naším jediným měřítkem života na zemi. Ne soužení, ale Bible. Pouze tak se budeme moci jednou setkat v nebi jako jedna velká boží rodina, kde již nikdy nebude žádný hněv, pláč ani bolest. Amen.